Ahoj, vítáme všechny posluchače podcastu Žít, nepřežívat. Vítejte v nové epizodě. A dneska jsme si říkali, o čem bychom si mohli povídat. A napadlo nás vo odpočinku. Odpočinek je něco, co, co řešíme každý z nás, a s čím bojujeme. A máme takový pocit, nebo asi to ani není pocit, ale to je to spíše realita, že ten svět kolem nás se neustále zrychluje možná ruku v ruce s tím, jak se zrychluje ten výpočetní výkon na různých počítačích, v umělé inteligenci a všem možným. Takže odpočinek je určitě nějaký aktuální téma a myslím si, že ho řeší většina i z našich posluchačů, tak doufáme, že tady ta epizoda vám v tom pomůže, že vám třeba dá nějaký nový typy, nějaký nový náhledy, změny mindsetu nad tím, jak nad odpočinkem přemýšlet a že třeba najdete i takovýto spočinutí a v těle těch všech věcech. Tak já tě tady vítám, Pavle. Možná bychom mohli začít něčím, co je fakt zajímavé. My jsme se tady o tom bavili předtím, než jsme začali rozhovor. A to je vlastně odpočinek versus spočinutí. Mohl bys vysvětlit, jak je v tom rozdíl? No, já bych ještě začal trošku s tím, že když, když si napsal, že bychom mohli teda třeba věnovat se odpočinku a jmenuje se to pod pokličkou, tak jsem si říkal, jo, to bude opravdu pod pokličkou, protože odpočinek je něco, s čím zápasím no, tak já nevím, minimálně 33 let nebo 30, jakože vlastně si kladu otázku, co to vlastně je, jak to dělat, tak aby to nějak dobře fungovalo, nebo co, jak vůbec má fungovat dobře odpočinek, to je vlastně jako fascinující otázka, ono to vypadá jako, že no odpočinu to je jasný, no prostě odpočinu, prostě nic dělat nebudu, no jenže ta moje zkušenost je, že že to vůbec není jednoduchý, jak dobře odpočívat, jo? protože už jsme tady možná taky se toho někdy dotkli, že někdy jsem by měl něco jako den odpočinku nebo víkend nebo něco a byl jsem potom ještě unavenější, než když jsem pracoval. Jo? Nebo dovolená, po který jsem skoro měl pocit, že potřebuji ještě dovolenou z dovolený. Tak jsem říkal, tak co to je? To je něco, něco dělám špatně, nebo nějak špatně něčemu rozumím, nebo uh, jo, takže, takže, já bych řekl, že pro mě je to 30 let jako zápasů hledání, jak vlastně odpočívat, co to, co to vlastně, co to vlastně, co to je za druh činnosti jo, protože ještě tam jsem odpočinek, jo. V češtině od, to je jakože z něčeho, jako od, a teďka počinek, co je počinek, že, že něco dělám, jako, jakože čin, tam je čin, jako, takže já od něčeho a teď tam něco, nějaká činnost, nebo co to teda je, jo? třeba jenom tohle, tohle slovo, jo? jako od a teďka počinek. No ale ještě možná důležitější pro mě bylo, já myslím, že jsem to slyšel, když jsme se někdy bavili s Tomášem Sedláčkem, nebo jestli někde říkal, že, že vlastně v češtině dovolená, jo? když se znem dovolenou, co to vlastně vyjadřuje? My máme dovoleno od zaměstnavatele chvíli nepracovat. Jo, a ještě, jako je v tom, jako, musíme si o to skoro jako poprosit. Musí to být jako dovoleno. Jo? Ty jo, to je zajímavý teda. Takže teoreticky, jako kdyby v tom bylo, bylo by vlastně bylo lepší, kdyby si nikdo nedovoloval, jo? jako protože, že dovolit si něco, jo, což je zase ještě pro mě v, jako v jistém kontrastu, protože jako křesťan, když jako teda čtu desatero, tak tam je odpočinek přikázaný. Že počkej, počkej to je úplně jiný, jiný myšlení, co to je, tady, tady Bůh přikazuje odpočinek, jo? tak my si musíme dovolovat, a ještě tak jako, jo, jestli nám to dovolej, že jo? a já třeba mám zaměstnal, tak je to je v pohodě, ale vím, že jsou, vím, že jsou lidi, kteří, když si řeknou o dovolenou, tak prostě zaměstnávají, buď řekne ne, nebo musí si to vzít jindy, nebo jenom tři dny, nebo jo, tak, tak člověk fakt pak si říká, počkej, takže odpočinek je o tom, že si musím teda nějak si to vyboxovat, aby mi to bylo dovoleno. A v Bibli máme, že je to přikázaný. A že jako kdyby, jako kdyby lidi nechtěli odpočívat tak si říkám, počkej, počkej, tak to je nějaký zmatek. Jo. Takže já vlastně jako teďka spíš chci nastolit tohletu, tohletu jakoby myšlenkový prostor, ve kterém já se pohybuju minimálně 30 let, kdy si kladu otázku, co to znamená odpočívat, co to znamená teda dovolená, nebo když teda nepracuju to, čemu normálně říkáme práce. Takže, takže pro mě je s tím spojeno s spíš více otázek než odpovědí. A ještě bych řekl, že vlastně se to v mém životě strašně měnilo, když jsem byl svobodný, když jsem se oženil, když jsme měli děti. Jo, to jsou vlastně tři etapy, ve kterých se úplně jako pro mě, <laughs> jsem si úplně nově musel klást otázku. Co to znamená odpočívat nebo něco takového. No. Jo, mě to přijde jako právě hrozně zajímavý, jak nad tím asi tak přemýšlíš a jak dáš do nějakého kontextu ten pohled biblický a pohled toho slova dovolená. No a jo, nechci se úplně oddálit od té moje původní otázky pro ten odpočinek a spočinutí. Mě to přijde hrozně zajímavý, tak kdybys tohle ještě trošku připlížil. No já bych asi řekl to, že tam u mě byla taková paradigmatická změna někdy před sedmi lety. Jo, protože předtím jsem odpočinek dělal tak, že teda já pracuju, něco dělám, teda jako kazatel a nevím vše. A potom, když jsem měl teda ten odpočinek, tak jsem jako kdyby na to všecko chtěl zapomenout a vytvořit si nějaký prostor, kde něco zažiju, nějak se teda jako kdyby občerstvím a pak se teda jako kdyby vrátím do toho, do toho všeho, co teda z čeho jsem vystoupil. Jenže pak jsem četl knihu Stracený svět první kapitoly Genesis, kde ten autor mluvil o tom, jak Bůh odpočinul. A to bylo úplně jiný. Jo? Jako tam to bylo totiž tak, že Bůh nejdřív makal na tom, že vytvořil svět, stvořil svět v šesti dnech třeba. Jako bylo nebo... A teďka, když odpočinul, tak co to znamenalo? on jako, můžeme si to představit tak, jako když stavíš dům, tak nejdřív makáš na té stavbě, já nevím, všecko možný, aby to všecko bylo, to, pak si tam dáš nábytek a potom vlastně, když to dostavíš, tak konečně do toho domu vstoupíš a začneš tam bydlet. Spočineš v tom, na čem si předtím pracoval a vytvářel si s tím prostor pro to, aby si v tom bydlel a začal tam fungovat ten život, kvůli kterýmu to vlastně tvořil. Jo? No a teď, když takhle budu přemýšlet o odpočinku, to znamená, že já, dejme tomu, šest dní něco dělám a pak si vezmu den odpočinku. O čem to má být? To má být o tom, že v tom dni odpočinku se jako kdyby nově rekalibruji na spočinutí v tom, kdo jsem a co dělám. Protože, a ono to je důležitý proto, protože těch šest dní, ono vlastně to, jak já pracuju a to, co dělám, tak ono mě to jako nutí často do různých poloh a aktivit, které vlastně úplně třeba nekorespondují s tím, co kdo jsem, co mám za schopnosti nebo to, jo. Takže já, a třeba i já sám se vrhnu do něčeho, jako říkám, si, dobrovolně do něčeho, co jako kdyby pořádně nesouvisí možná s tím, kdo opravdu jsem. Takže pak ten den odpočinku má spíš pro mě teďka fungovat tak. Ano, já vystoupím z toho třeba, v čem trošku jsem namočený, ale vstoupím do něčeho, čemu říkám balkony space nebo takový prostor s nadhledem a podívám se na svůj život, na ten jako na sebe, na to, jak na tom jsem, třeba na ten život, co dělám těch šest dní, nebo já nevím, jsem na dovolený, co dělám celý rok nebo měsíc. A zkusím tak jako znova, počkej, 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 jak mám nastavený život, abych mohl spočinout v té své roli. Jo, jako ještě, ještě jiný obraz, který tam je v té knize, jakože Bůh šest dní tvořil svět a sedmý den spočinul v ředitelský kanceláři světa a začal konečně být tím, kým měl být, Kým, chce, kým je pro ten svět, že teda on je stvořitel, který je ředitel toho světa. Tak pokud já si to vezmu na sebe, tak já jsem ředitel svého života, kde spočívám v ředitelský kanceláři a o tam teď to jako šéfuju, ten svůj život. No a je otázka, jestli tam v té ředitelské kanceláři spočívám jako jo, to je to, kde mám být. Dobře, Bůh tam říká, to je dobrý, to je velmi dobrý. Tak já potřebuju v tom dní odpočinku se nastavit tak, abych zase mohl vstoupit jako když se vracím z toho odpočinku, abych, abych v tom dní mohl spočinout v té ředitelské kanceláři. A z téhle ředitelské kanceláři svého života zase jít do těch fozovkách všedních dnů, kde budu přinášet to, to v čem spočívám. Jo? Nebo že jako Ježíš říká ještě, to moje břemeno netlačí a netíží. To je obrovská výzva. Pokud já následuju Ježíše, a nebo jinak jdu teda tou dobrou cestou, tak ty břemena, které nesu, netlačí a netížej. A přitom Ježíš skončil na kříži a prostě si <tějí> říká. Tyjo, t tam je něco divného. To, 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 buď to je blbost, anebo to nechápu, nebo prostě nějak jakoby je to obrovská výzva, jak propojit to spočinutí opravdu, nebo ten odpočinek, s tím, že zároveň vstupuju do břemen, které jsou břemena, který mě na jednu stranu tlačej, ale zároveň netlačej, protože vím, že to je to, co mám dělat, nebo co prostě nakonec odpovídá tomu, kdo jsem. Myslím, že to je trošku... Ale, jo, ale je to furt zápas, je to jako <laughs> neustálý hlavní hledání. Jo, mi to přijde jako strašně zajímavá myšlenka, a která prostě úplně jako obrací ten svět z hůru nohama, a je to hlavně jako v totálním kontrastu toho, toho mindsetu jako konečně víkend. Mít prostě konečně víkend, můžu tady vypnout a nic nedělat. No, no to je to, je to co Aha. jsme se taky párkrát bavili. To je, to je to, co já jsem často slyšel, když jsem poslouchal rád. Já tehdy jsem měl spojení s rádiem, jo, když jsme poslouchali rádia po revoluci a tam právě byl furt ten mindset. No vo, nějak přežít ten týden a pak víkend. Já jsem říkal, já takhle nechci žít. Já chci žít i v týdnu jako něco, co mě bere za srdce. Ne, že ten přežiju, abych o víkendu konečně mohl dělat, co chci. jo, jako Říkal, tyjo, to, to je mindset, ve kterém já žít nechci. Toto, to je to, to jako fakt. To jako drsný život, nebo, nebo odovolený, odovolený, ten teď tři týdny, nebo já vím, 14, týdny, tam, tam konečně budu dělat to, co chci. No a ten, ten, celý rok to teda musím nějak přežít. Jo. To jsem říkal, ty to takhle žít, to jako, to, to, se mi fakt nechce. No to je v podstatě život na útěku, tohle. to. No. Jakmile prostě žiješ s tím jenom, že hledáš skulinky v tom svém rozvrhu, kdy můžeš uniknout před tím. Žiješ, já nevím, jako je to fakt strašně smutný, možná jako je to něco, k čemu nás vede i ten systém třeba školský, ve kterém jsme vychovaný, že v podstatě celý týden se tam těšíš, já nevím, na výtvarku tělák, někoho třeba baví matika nebo biologie, ale v podstatě jako většina těch věcí tě nebaví, co tam je, nebo a pár lidí šťastných, jako třeba mi manželka, tě, ty bavilo jako škola celkově, ale myslím si, že většina lidí úplně moc ty, moc ty předměty nebaví. A, tak v podstatě tam tě to systematicky od malička učí, aby si byl zvyklý většinu času dělat něco, co tě vlastně nebaví. A není tam už potom takový ten switch do toho, když jdeš do toho reálního života, kde si opravdu jako zastavíš a zamyslíš se, aha, tak tady to je třeba oblast, ve které mám obdarování, jak v tom bych se mohl rozvíjet. Spíš ty lidi jdou slepě vpřed a neustále jsou schopní i v tom prostě v těch následujících desetiletích dělat v podstatě jako práci, která je podobná té škole tím, že jako 90% věcí z té práce je nebaví nebo nenaplňuje nebo vůbec jako je mimo jejich uh, schopnosti, talenty a z toho možná právě potom vychází tady tenhle ten běžný směr, to, že utíkáme, že se snažíme prostě v pátek večer vypnout nějakým alkoholem nebo prostě něčím takovým, že uh, že prostě dovolený, to je prostě biznis jak blázen, ty, tyhle ty věci, že teď to prostě všechno roste strašně, protože si říkám jako proč a já si myslím, že to je prostě tím, že lidi hledají nějaký ten únik od toho, v čem jsou a je to v tomto smyslu takový jako smutný, no, že jedna jako z věcí fakt, jak asi ten svůj život žít a nepřežívat, když se tak jako jmenujete náš podcast, je opravdu jako najít něco, co dělám přes ten týden, dává mi to smysl a fakt jako ten, ten, den odpočinku si člověk jako sedne, koukne na tu práci, co všechno udělal a řekne, to je jako dobrý, anebo to je aspoň dostatečný, to, co to jsem udělal, prostě dává mi to smysl. A ne tak jako, že se za to ředitelský křeslo schová a kouká někam jako do rohu, kde jako, hledá něco, co tam ani není. No zároveň, zároveň, samozřejmě, že ještě je potřeba říct, že hol teďka ne, nemůžu jinak, než se vrátit zase k tomu biblickému příběhu. Že to, čemu Bible teda říká ten pár člověka nebo hřích, přinesl to, že jakoby jeden z těch jako důsledků je, že budu pracovat a bude to marný. Jo, jako tam, je, tam je, že Adam bude vlastně jako s Evou budou jako obdělávat půdu, ale bude tam trní a ono jim to nepřinese ovoce. To znamená, že ano, je třeba vzít v potaz, že ano, tohle to, co ty popisuješ, tak Bible teda tomu právě říká, to je ta marnost, marnost, samá marnost, že usilují a ono to vlastně nenese ovoce. To nás vlastně, to je to, proč, proč asi potom právě máme tendenci k těch útěků, protože jako my se o něco snažíme, ale jako kdyby jsme frustrováni těma nárokama anebo tím trním, když řeknu ten obraz toho trní, že ta naše práce, protože tam je, tam je úžasný to, že pokud, si naj, pokud právě jsme v tom spočinutí a pak i do té práce jdeme s tím spočinutím a vidíme, že naše práce nese ovoce, tak nás to vlastně baví a chcem být i unavený. Jo? jakože jsme, tak, jakoby ten zase ideál je to, že já dělám práci, kde ano, kde taky dřu, makám, dávám do toho všechny síly. Ale když pak vidím ovoce nebo vidím, že, že to přináší to, že jakoby ta moje investice zároveň něco přináší, tak vlastně já chci pracovat. Jo? Takže pak zase workoholismus je o tom, že tohle to funguje. A tam já potřebuji ten příkaz odpočívat, abych jako poodstoupil. A jako Roz, protože pak zase, když to člověku začne dobře, to je fascinující, když mu to začne fungovat, tohle to, co já říkám, že něco dělám a ono by to nese ovoce, tak se může člověk stát zase otrokem tady toho. Jo? To znamená, že on pak potřebuje, tam je potřeba ten příkaz k odpočinutí. Ne, protože že teda to mám přestat dělat, je špatně, že to dělám, ale tam zase já vidím, že, že, je potřeba tu moudrost. Teďka jsem to investoval tady, možná to nese ovoce, co když teď to mám investovat někde jinde? Že člověk pak tam zůstane jako otrokem nějaký, nějakýho toho. Vlastně pro nás, já to řeknu takhle, proč jsou lidi, kteří si nechtějí vzít dovolenou? Proč nechtějí odpočívat? Protože ta práce jim něco dává. Oni to nakonec nedělají, protože je to jenom ničí. Ona jim to něco dává. Oni se skoro bojí odpočinku, že by přišli, přišli na to, že možná makají. Jestli víš, jak jsme měli ten obraz s tím, jak jako v Kovim, jak, ten, jak oni makají v tom lese, prokopávají to, ten, ten prales a někdo vyleze nahoru a řekne: Hele, jdeme špatným směrem. Jenže ty dole to nechtějí slyšet, protože jim to funguje zrovna. Teď nám to funguje, nekecej nám do toho. Jo? <hým> Takže vlastně zase. Odpočinek do jisté míry je pro lidi i jako, že ho nechtějí, jako jo, někteří zase, protože jim to klade nepříjemné otázky. Jsem já ve správný ředitelský kanceláři? Jdu správným směrem s tím svým úsilím? Jo, takže to je zase ještě další, myslím, důležitá, mhm. že já zase znám lidi, kteří když se zeptám, kdy měli dovolenou, nebo jo, jako třeba mi kazatelem, že mi studijní volno tři měsíce, tak mi řeknu, na to já nemám čas, to já nemůžu, nebo a já si říkám, jako jak nemůžu, to znamená, že on dělá něco, co mu teda musí něco dávat, že není ochoten od toho odstoupit, nebo jakoby, jo, jakoby jít do toho balkony space, a samozřejmě já to taky znám, já neříkám, že já to, že on si na druhých si to uvědomí a pak si uvědomí, že sám, jako, někde není ochoten něco pustit, aby... A ne, ne že já z toho ale že to pustím a trošku se na to podívám a řeknu, počkej, počkej, mám já tam ještě být, Je strašně těžký opustit věci v té době, kdy se daří. To znamená, že mě pak opouštíme, až když už fakt jsou ve srabu. Jenže, kdybychom možná včas odpočívali, nebo spočinuli v tom, kdo jsme a co máme dělat, tak si řekneme, hele, tady sice se to daří, ale já teďka chci dát prioritu tady. Tomu. Tady se to ještě nedaří, že já vím, že to mě, tam já mám teďka jít. Jo? Takže to je další jako dimenze odpočinku, která, jako zase se to řekne, to je ale pr... to je, pro někdo řekne, to je práce, to musím přemýšlet, to musím řešit. No, no jo, to je právě ten odpočinek, který si myslím, že je, že smysluplný, nebo že přinese, on nakonec přinese spočinutí té mojí duši, jako nebo tomu mýmu tělu, nebo tak, jo. Mm -hmm. Takže o čem je odpočinek? Odpočinek je v tom, aby s nějakým způsobem vnitřně načerpal, nejenom fyzicky. A jak si říkal, že se někdy vrátil zdovolený a byl si zhuntovaný ještě víc, než když než, než tam měl, tak to si jako člověk řekne, možná jako to tělo si odpočalo, ale vlastně ta hlava si neodpočala. Ale proč si neodpočala? Asi protože si nevyřešil ty věci, které jsi měl v sobě, které jsi jako vyřešit měl měl se o to podstoupit. No my samozřejmě ještě další nějakou věc, nějakou kterou, kterou, nějakou kterou je potřeba říct, jo, že my žijeme v, v kultuře a světě, oproti třeba dejme tomu tý biblický, kde drtivá většina z nás pracuje, když to řeknu hlavou. Jo. A to je vlastně obrovská výzva. Jo. Protože v něčem, pokud já nevím, pokud je člověk horník, nebo pracuje prostě jako zedník, tak pracuje především jakoby tělem, nebo jakoby fyzicky. Je v něčem mnohem jednodušší odpočinout, protože já přestanu dělat tuhle činnost a prostě dobře, tak si třeba jdu na zahrádku, rypat v tom, jo. Ale takže jako tam to je jednodušší, když mám odpočinout, pokud já jako, pokud moje role je třeba, že, kazatel nebo jsem vedoucí mnoha věcí, tak tak to je v přemýšlení, že sedím, že čtu, jo. A to znamená, že já když přestanu jenom fyzicky něco dělat, tak to neznamená, že odpočívám, protože v té hlavě to dál šeltuje. Hmm. To si myslím, že je výzva, kterou. Nevím, možná dejme tomu je posledních 100 let, nebo možná ještě kratší dobu, mm -hmm. kdy, že když se dneska říká, že drtivá většina lidí pracuje v, právě v této oblasti, tak jako my vlastně žijeme jako první, možná druhá generace, která si musí klást tyto otázky, které prostě ta, ty předchozí generace mm -hmm. si nemusely klást, jak, jak odpočívat, když já vlastně drtivou většinu své práce prosedím. My si možná odpočineme právě, když, když začneme makat, když jdem, když jdem, na stavbu. Možná bychom, já bych si možná nejlíp odpočinu, bych šel na víkend někomu pomoct na stavbu, když já nejsem moc dobrý zedník, jo. Ale jakože, já myslím, že to je trošku kontrast, ale jako něčem možná je to úplně, zase musíme úplně změnit paradigma, jak přemýšlíme o odpočinku. Že, že vlastně. Já myslím, že máš pravdu že jako přesně tohle jsem řešil, jestli si pamatuješ, že jsme se bavili před pár měsíci, a že jsem pořád motala ta hlava, hmm. tak jedna jako z věcí, která byla, kterou jsem jako zjistil, čím to bylo, bylo, že jsem prostě měl tu hlavu neustále zavařenou a bylo to tím, že já jsem, že jo, se nějak jako řídím tu firmu, celý den jako přemýšlím, řeším problémy, furt nesu si to sebou, i když jdu z práce prostě v podstatě 24 hodin denně furt jako člověk něco řeší. A já jsem si řekl, no aha, tak jako já si potřebuji odpočinout z té hlavy, tak budu dělat něco jiného. A začal jsem psát třeba články, nebo nahrávat uh, tady na podcast. A jako pár týdnů, pár měsíců jsem takhle jel a v podstatě se mi ta hlava tak strašně zavařila, že jako jsem nebyl schopný už potom něčeho, ani v práci, ani žádný tvorby. No a přitom si třeba a... měl dny odpočinku, a... že jo, a... jako tam, tam nešlo o to, že by člověk neměl i den odpočinku, ale neodpočinul si tím správným způsobem, nebo neodpočinul si tak, aby došlo k tomu, čemu tady říkáme týka spočinutí, jo, Spoč co tím myslím, tak jako spočinutí v tom, kdo jsem a co mám dělat. Jo, jako to vždycky nemusí být, že, že ta práce, kterou dělám úplně s tím synchronizuje, ale vlastně aspoň k tomu směřuju, jo, nebo takže žijeme prostě, že jo, v těle máme tělesnou schránku, o kterou se musíme starat a musíme jako zjistit, co nám funguje. Já myslím, že je jako problém, že dneska fakt jako většina lidí jako hodně vyřízená z té práce, kde prostě dě, pracují tvrdě, dělají dobrou práci a potom jako mají takový ten vnitřní pocit, že si strašně potřebují odpočinout a potom jako to končí tím, že si večer přijou prostě vyčerpaný z té práce, sednou si před tu televizi a jsou tam prostě nějaký dvě, tři hodiny, sledují ty, ty seriály, kterých je dneska milion a je spousta z hrozně zábavných a zajímavých. A tohle, když potom jedeš, tak v podstatě pořád jenom zaměstnáš tu hlavu, jenom ji jako vypneš, přepneš ji na něco jiného. A to potom vede k nějakým těm jako obezitám, cukrovkám a všem, všemu možnému. Když to je, jako já mám možná už štěstí, že jsem byl od malička zvyklý jako hodně sportovat a to je jako ta věc, která mi jako strašně funguje. To je prostě to, že sednu třeba na to kolo a jedu a prostě ta hlava se mi vyvětrá prostě úplně, pro mě vlastně hrozně důležitý jsem zjistil, třeba jako každý to asi nemá, ale já jsem takový jako člověk, co furt jako na něčím přemýšlí a něco řeší. A já, abych tohle to vypnul, tak fakt jako v tom sportu se musím dostat nad hranu, takový to, jako kdy už to tělo řekne tomu mozku, já nemám sílu nad tím přemýšlet, já jako přemýšlím nad tím výkonem, takže jako já potřebuji dělat sport na nějaký jako vyšší úrovni, aby fakt jako ten mozek se vypnul, a bylo to pouze o tom jako tělesné aktivitě. Že to mi jako hodně hodně pomohlo i s tím motáním hlavy, i s tím, jak nějak přinést do toho života ten balans. No. no to přesně jako hele, naprosto. Jako, že jo, Já třeba teďka zase přesně, ještě bych říct chtěl ilustraci k tomu, čím si začal že já teďka, teďka je posní doba, a tak my si vždycky na týden dáváme nějaký jako půsty. Já už jsem se teď 14 dní postil od televize, YouTube, zpráv, jo, jakoby, abych jako, jo, prostě tyhle ty věci. A já jsem měl takový pocit úlevy. Přitom jsem si myslel, že když to dělám, tak u toho odpočívám. Jo, ale takže já hmm. pak druhý týden jsem si to dělal znova. Jo? <laughs> Takže pro mě to ani není půst, který je pro mě nepříjemný. Pro mě je vlastně strašně příjemný, že jsem si něco odřekl, co jsem předtím měl pocit, že u toho odpočívám, ale v podstatě mě to jenom zase znova zaměstnávalo a vůbec mi to nedávalo pocit odpočinku. Jo? Takže naprosto jako jenom chci potvrdit, že my musíme být tvořiví v tom dnešní době, co znamená odpočinek, který opravdu pomůže tomu, čemu říkáme teďka spočinutí. Spočinutí nějak jako takový... Jo, jakože že to nepřinese to, když se budu začnout nějaký seriál, kde zase budou problémy a nějaký vztahový nebo nějaký prostě celosvětový, pokud já normálně v práci to řeším, nebo jako to je něco, co Jo, takže je to, jako člověk musí být vlastně hodně tvořivý a, dát si práci <laughs> nad tím, jak odpočívat. Že to není prostě tak, že to je automatický. To je, to je asi možná to, co bych chtěl dneska nejvíc říct, je jako pro mě jako hledání odpočinku je 30 let zápasu, jo, jako co to znamená, jako a vždycky jsem to nějak nastavil a třeba mi to rok, dva fungovalo a pak to přestalo fungovat, takže jsem znova musel jako hledat, jak to dělat jak to nastavovat a tak dále jo? takže proto jako ten jako já, já s tím, nevím, to je asi těžké já to se těžký ze všeobecnit, ale skoro mám pocit, že, že furt to, víc to hledám, než že to mám, jako někdy mám pocit, jako, jo, mm -hmm. že jakmile si to chvíli najdu, půl roku, nebo mi to funguje a pak zase zjistím, že hele, už, už zase přitom jako, nevede to k tomu spočinutí, tak něco musím změnit, musím to začít dělat jinak. Mm -hmm. Já myslím, že tohle je taková červená niť, která se jí táhne tím naším podcastem. Ať už děláme cokoliv. Když chceme žít a nepřežívat, tak je to v podstatě vědomá činnost. My se prostě nad tím potřebujeme jako zamyslet, podstoupit trošku a kouknout si na ten život z vyšší perspektivy a říct si, aha, když budu dělat tohle, tak to bude mít asi takovýhle trend a za pět let budu asi tady. Ale jako je to těžký, že jo? Přemýšlet je těžký. <laughs> no a zase... Člověk by radši odpočíval, než přemýšlel. A jako si to to, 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 po odstoupení, že jo, Já říkám, jako je taková knížka, která vlastně mluví o balcony space nebo reaktivní prostor. Ten reaktivní prostor, že furt reaguješ, že jo? že žiješ v tom provozu nebo v tom... A nebo po poodstoupíš a když na to balcony space, nebo já mám rád třeba jako, že nahoru, vylezeš si nějakou kopec a teď se podíváš tak jako z vrchu. A zase, on to člověk může neudělat. Ale když to nebude dělat, tak většinou, když bude žít jenom v tom reaktivním prostoru, tak nakonec narazí. On nějak narazí, ať už to, že vyhoří, nebo prostě se dostane nakonec sil a prostě nakonec ho, já nevím, vyhodí, protože bude tak frustrovaný, že to, že to bude okolo sebe Jo, Prostě, on nakonec narazí. To jako ne, On nás to dožene. Jo, jakoby, když když jako někdo říká, já no, to nemám čas, nějaký tenhle, ten balkon. Říkám, OK, OK, OK. A jako já. Já jako do jisté míry je mi to, mě, mě to taky není jednoduchý, pro mě to taky není jednoduchý, ale vím, že když to neudělám, tak nakonec narazím. Nevím za jak dlouho, možná to bude za půl roku, možná za pět let, ale nakonec na nějakou tu stěnu narazím a samozřejmě to je pak ještě mnohem těžší, že jo? protože když už člověk narazí do stěny, tak tak z toho se zase dostávat je jako ještě jako něčem těž. Samozřejmě, pak už, pak už nemůže jinak. Že? Ty lidi, já znám pár lidí, kteří jako zažili to vyhoření nebo ten syndrom vyhoření, tak oni už se potom nemůžou dovolit se vrátit do toho, ale zároveň jsou neskutečně by připravený o energii. Mají mnohem méně energie pro život a pro všecko. Takže jako, jako já nevím, no, jako zase, asi chceme, nebo já, já, bych chtěl pozbudit každýho, to jak si říkal, udělejme to radši ještě dřív, než jsme ve vloženě už jako v módu polovyhoření nebo tak, protože pak se to vrací nebo nastavuje mnohem složitěji. A právě i ten odpočinek nedělat tak, že jenom ano, ono potom, když člověk narazí, tak potřebuje pak třeba někdy půl roku, tři měsíce, kdy fakt nedělá nic. Musí úplně ze všeho vystoupit, musí z toho fakt utéct, aby, aby vůbec se něco obnovilo, aby si mohl začít klást ty otázky. Že tam ani nejde si hnedka začít klást ty otázky. Jo? A pokud nakonec já ano. si vezmu den odpočinku nebo dovolenou a první dny a nej vůbec mám tak silný odpor, že si nechci klást žádné otázky, no tak možná už jsem v nějakém stavu, jako kde jako bych měl jako spozornět a zkusit teda dobře dát si třeba ty ten den, dva, tři, čtyři, jestli sedm dní, jo, já někdy se říká, že je lepší si dít 14 denní dovolenou, protože prvních pět dní se teprve jako dostáváme ze všech těch věcí a až ten druhý týden opravdu odpočíváme a tam je šance i spočinout, že si nově jako, jo, můžu i druhý týden úplně ignorovat ty otázky a pak to bude zase náraz. A nebo ten druhý týden, kdy už odpočívám, jsem proaktivní v tom, jak odpočívám, tak zároveň tam pomalu říct, dobře, a co mě čeká potom, jak do toho vstoupím. Jo? To, je, to je zase to, na co jsem zatím přišel já, že, že vlastně ano, tak možná, že někdy potřebuju první dva, tři dny dovolený fakt vůbec jako utíc jako na jednu stranu si říct, ale potom se vrátit postupně. A dřív, než až, až potom ten první pracovní den. Jako. Mm -hmm. jo, jako já mám podobnou zkušenost, jenom aby to jako tady nevypadalo, že jsme nějaký supermani že to všechno jako máme zvládnutý. Já jako už poslední možná dva roky co mi vždycky stalo, že jako na tu těsně před tou letní nějakou další dovolenou, kterou se vždycky snažíme mít aspoň 10-14 dní, tak jsem byl fakt jako na pokraji toho, že už mi jako z té práce bylo úplně špatně, že, že jako fakt to bylo špatný. A jako je to asi i moje chyba, dělám chyby v tom, co, o čem jsme se tady uh, bavili, ale myslím si, že právě to je hrozně důležité, co ty popisuješ. Třeba teď poslední uh, dovolenou jsme byli v tom Norsku, kdy jsme v podstatě a deset dní putovali divočinou a potom jsme posledních pár dní byli v takovém přímořském městečku. A prvních, já nevím, fakt těch pět, sedm dní, já jsem jako úplně jako vypnul telefony, jako nechci o tom vědět nic, prostě kašlu na to. Ale naštěstí potom, jako se mi ještě furt stává to, že potom po tý tý očistě úplně i, tím, jak člověk jde, tak je v té fyzické aktivitě, má kolem sebe ty nádherný výhledy, je v přírodě. V podstatě pořád, řeší věci to je takový obtížný, musí furt rozbalovat stan, stan, dělat si jídlo, řešit, a nevím, to, že má promočený samradlavý věci, jako na blbosti, co normálně civilizace neřeší. No ale naštěstí se mi to potom týdnu zlomilo, a já už, když jsme, když jsme byli v tom přímorském městečku a my jsme jenom odpočívali, tak už se mi to vlastně začalo vracet. Začalo se mi vracet to, že začnu přemýšlet nad tím, v čem vlastně jsem aktivně položený, jak bych to mohl dělat jinak. A už se vrací taková ta chuť, že do toho fakt chci jít znova, ale chápu, že když to jako člověk úplně jako přežene, že ten závit přetočí tak ty a to může trvat fakt dlouho, než zase získá takovou nějakou chuť k tomu životu. No, no tak jak jsi to popsal, Ondro, tak ty si popsal vlastně úžasně tu druhou fázi té dovolené, která může být o tom spočinutí. Že totiž, když se člověk, člověk dejme tomu nejdřív, jakoby uteče, vůbec na to nemyslí, vypne to všecko, vypne jakýkoliv kontakt, tak potom to, co já, když já mluvím o tom, potom jakoby se vrátit do té ředitelské kanceláře, tak to neznamená si otevřít e-maily a začít řešit jako konkrétní problémy, ale spíš jako právě, jak ty jsi to popsal, dobře, tak co já tam vlastně dělám, nebo kam to směřuje. Spíš jako začít tak jako šířeji, jakoby nechat postupně v sobě zase zrát, s čím já do toho chci tak jako celkově. Ne, že co udělám v pondělí, v úterý. Jo? Jakože že to by mělo zůstat fakt až v té práci, až přijdu v to pondělí zase do práce. To, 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 to nepatří na dovolenou. Na dovolenou patří, když tak to jako takový to uvolnit v sobě, jo, jakoby kam já chci směřovat, co chci dělat, jo. Samozřejmě, je to strašně nebezpečný. Co když mě dojde, že už nechci být v téhle práci? To, to se může stát. Jo. Jako, že, že jako, to samozřejmě se to, to se, to, se, může stát vlastně až v tenhle moment. Jako, je to dobře, když se to stane v tenhle moment. Protože pokud to, pokud, to, dojde tak, že já v té práci se dostanu do toho, že, že bouchnu a jako budu chtít podat výpověď, tak to v něčem není úplně moudrý. Když to v té uh, fázi toho odpočívání, spočívání, tak buď bude to, že já zase dozraju, jo, já se tam chci vrátit a chci vlastně takhle jít a jo. Já říkám, neřeším to, co bude příští týden měsíc, ale chci tam a nebo a to sám já doufám, že to se nám snad nestává tak často, jo? ale může se stát v fázi, že mi dojde, že já se tam nechci vrátit, ne protože mě čeká hodně úkolů, ale že vlastně už to není práce, kde já chci být. zase my žijeme v době a čase, kdy si můžeme dovolit si vybrat. Jo, jak už jsme tady také párkrát mluvili, že možná generace našich prarodičů, ty vůbec, ty neměli šanci takhle přemýšlet, jako, že mě ta práce už nedává smysl, najdu si jinou, jo, to, jako, že v 19. století to ještě moc nebyla, tahle ta šance. Tam že někdy, jo, ale hmm. mnohem menší, než máme dneska my, no, ale hold, my máme, takže pak je dobrý v té druhé fázi nějakého odpočinku, spočinutí, se postupně uvolnit a tak nějak decentně si položit tyhle otázky. Jo? Jako, ale zase nemusí to být nějak šíleně intenzivně, ale nějakým způsobem to tak začít přežvikovat. Jako, a právě ta, tam, pak se buď se děje to, že nám roste energie, máme jako chuť a zase vidíme, kam, kam chceme. Pokud neroste a není, tak, tak to zase klade určitý otázky který je dobrý potom si v <laughs> nějaký podobě naplánovat, že se jim budu věnovat, jo, při dalších odpočinkových dnech, víkendech, jo, jako to se já si, že není potřeba to vždycky všecko vyřešit okamžitě, jo. Když člověk má naplánováno to odpočinutí, když chce směřovat ke spočinutí, tak to nemusí vyřešit hnedka při jedný dovolený, při jednom víkendu ale může postupovat. Ja, tak to je teda u mě, jo. Já taky, vždycky si taky při nějakým takovým odpočinku jenom, si, jo, já jsem se dostal do nějakého zase už jako a zase, že ono to nejde, pak nakonec možná to nevyřeším ani za těch 14 dní. Tak si řeknu, aha, tak musím si dát čas i během třeba dalšího půl roku, abych si vytvářel nějaký ten balkony hmm. space, kde se tomu budu věnovat a budu o tom přemýšlet. No. Jo, chce to čas. Možná ještě bych tady s tebou chtěl probrat jednu věc a to je nějaký rozdíl mezi jako nedělí nebo no, asi nedělí pro většinu z nás a, a šabatem. Jaký v tom jako vnímáš rozdíl? Šabat, že jo, je takový den biblického odpočinku. No tak zase to je zajímavé, jak to je v tom jazyku, jo? že já nevím, ale v češtině asi neděle je od slova nedělat, nepracovat. Když to šabat, nebo my, my máme českou sobotu, jo, a ona sobota asi je z toho hebrejskýho šabat, jo, jako, nebo já nevím, jak jinak by se to vzalo. A to, co znamená to šabat, tak jak já mu rozumím biblicky, tak to znamená udělat si ten odpočinek, abych já spočinul v biblickým šalomu. To je zase pokoj, jo. Ten šalom, to je koncept toho, že pán Bůh, když stvořil svět, tak ho stvořil... Jako tuhle planetu a tohle všecko člověka i člověka k tomu, aby když pracuje, aby jeho práce nesla ovoce. Jo. To znamená, že e, říkám neděle, nic nedělám, na všecko se vykašlu, dělám něco jiného. OK, OK. Určitě to je skvělý mít nějaký takovou svobodu, ale šabat, který směřuje k šalomu, kdy já mám, kdy já odpočinu společně, počinu v odpočinku, který mě napojí na ten šalom, na to, na to já teď, to, je to, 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 to se dostáváme k velkým otázkám, jestli se dívám na svět jako na chaos, náhodu, evoluce, že to tady všechno vlastně řízdí, já nevím co, náhoda, a nebo důvěřuji tomu, že ten svět, ve kterém žiju, za sebou má moudrýho stvořitele, který nakonec svět stvořil tak, aby nějakým způsobem abych se já mohl napojit dobrým způsobem na ten svět, ve kterým žiju. A mohl zažívat, že to spolu jako koresponduje, že tady je ten, jako ten šalom biblický je, že všecko je na jednu stranu propojený a, a každá věc tam má svoje místo a i práce a to, že já na něčem pracuju a ono mi to nese ovoce. Takže tady se dostáváme hodně i k tomu, že tyhle ty, dejme tomu řekneme, sobota a neděle, když si to tak jako vyhrotíme, jo, tak neděle je o tom nedělá ta chvilku uteču z toho chaosu a z toho světa, který vlastně vůbec nedává smysl, je tam něco ta, já se teda držu, dělám něco, abych si udělal nějaký peníze a mohl si občas odjet na dovolenou. A nebo sobota, která je symbolem toho, že věřím tomu, že tenhle ten svět je nakonec dobře stvořený, ale je narušený, teda my tomu říkáme hříchem, něčím zlým. A já se nakonec i tady, na tom, tady v tom světě, který je postižený válkama, chaosem, krachem, mnohým zlem, nakonec můžu na ty nějaký buď nejnižší, nebo nejhlubší, nebo nejvyšší rovině napojit na něco, čemu teda Bible říká šalom. A to znamená, že můžu spočinout zase v tom stvořeném světě a můžu jít do té práce nebo do toho života s tím, že je možné žít život, kde, kde prostě mě naplňuje práce, kde mě naplňuje to, co dělám. Jo, a, jako já vím, že to je furt, že nám to furt všechno spochybně, jo, ale je to možná, ale já nevím, jak jinak to říct, že musí mít člověk nějaký big picture nebo nějaký příběh, ve kterém je. Pokud je v příběhu, kde je jakoby osamělej běžet, který bojuje proti celému světu, tak to je asi dost těžký, jako tam najít to spočinutí. Pokud ale mm -hmm. taky bojuju, jsem teda zápasím, ale věřím, že ten svět je jako stvořený nakonec dobře, ale že to je samozřejmě narušený tím vším, co jsem říkal, tak si myslím, že je možný něco jako šabat a šalom, jo nebo aspoň tak to vidím já, jo? já nevím, možná někdo jiný by to viděl, ale jako to je moje, moje, můj take away. A zase já vím, že v tom prostoru neděle a té marnosti, to je, to je můj příběh, já jsem deset let žil v té marnosti. <laughs> jsem měl pocit, že ani ten křesťanský život nemá smysl, ani to, když jako kaza, já jsem byl tak zavalený tou marností, že jsem měl pocit, že ani, až že to už jsem byl křesťan a přesto mi to jako, přesto jsem věřil víc té marnosti, že to je k ničemu všecko, jo? Takže jako já teďka neříkám, jako, že to mám vyřešený a že jenom by říkám, kam jsem zatím došel, no? jako tady v tom, jo, teda neděle a šabat, nebo neděle a ten, jako od chvilku mám dovolení z toho vystoupit, ale pak se do, do toho marastu budu se vrátit, anebo hmm. šabat, kdy si připomenu, že tady je šalom a ano, bojuju s tím marastem, ale z pozice, že tady je taky něco jako celosvětový šalom, jako když to teďka přežijeme. Já vím, že já mám tam zase, nám, nám komunistem, komunismem ovlivněný má celosvětový mír, ale jako hold, oni to skarikovali, oni z toho udělali, oni to vykastrovali o něco. Hmm. Jo, mně se líbí ten rámec toho, co jsi nastínil, možná z mé strany se k tomu dotknu spíš, jako jak to vypadá u mě, prakticky. tak jako já myslím, že ten šabat, to je hrozně zajímavý téma. Abych se k tomu rád tomu vrátil u nějaké jako epizody single, protože mi to třeba jako tady v Česku ještě to úplně tolik jako nejede, ale přijde mi, že v těch západních zemích to je jako téma, který je strašně na vzestupu. Že jako znovu objevují sílu tohodle dne opravdového odpočinku a spočinutí, tak bychom tady tohleto téma mohli v budoucnosti zvednout taky, ale jenom jako okrajově, co to pro mě znamená. Pro mě šabat v podstatě je den, kdy se snažím jako spočinout a jedno z mých pravidel je, jako že nic neprodukuju. Mm -hmm že produkuju věci přes celý týden, tak v tomhle dní se snažím neprodukovat. A je to těžký, protože ti vlastně, ty když spočíneš, tak ti o to víc začnou vyskakovat ty věci, co bychom jako mohl udělat. Jako super nápady a tak, a ty se jako držíš <laughs> a říkáš, ne, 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 dneska ne, musím si to jako tady maximálně napsat a někdy jako přes týden to udělám. A je to spíš o tom spočinu a čerpám, ať už je to čerpání uh, jako spirituální, nějaký modlitbe četit Bible, ale nebo i jako nějaký intelektuální, že uh, si čtu nějaký zajímavé knížky koukám na, na nějaký zajímavý videa nebo uh, poslouchám zajímavé podcasty, ale většinou se snažím mít jako spíš offline ten den, protože člověk přece jenom celý ten týden furt uh, čučí do nějaký obrazovky, tak uh, většinou se snažím mít nějak jako spíš uh, fyzicky s těma knížkama a tak. A je to něco, co mi strašně pomáhá a drží mě v takový ty rovnováze, o který jsme se tady bavili v tom podcastu, že člověk jak je dlouhodobě schopnej vlastně tvrdě pracovat, produkovat nějaký dobrý výsledky, dobrý ovoce, ale úplně ho to jako nerozdrtí. Že jako tohle, myslím si, že ten šabat je taková, taková komponenta fakt toho života, aby člověk byl schopný něco dobrýho dělat konzistentně a dlouhodobě. No a nemusel propadat té marnosti, že jo? Pro mě ta kniha kazatéla to je jako úžasná kniha, já jsem strašně rád, že je v Biblii, protože ta vlastně ukazuje na to, že když tam není tohle to, o čem se bavíme, jako fascinující je, že, že, jestli tu knihu napsal Šalamón, tak je, jeho jménu je Šalom. <laughs> a on zažil tuhle tu marnost. To je jako, zase no, prostě tak to je, že jestli to teda byl on a on se jmenoval Šalom, Šalamón. A zároveň vlastně se mu to vytratilo, a vlastně končil v té marnosti. Tak, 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 i jako a to byl jeden z nejmoudřejších lidí na světě možná a přesto se mu to stalo, jo. takže jako to není tak, že jako říkám, je to obrovská výzva, jak to dělat tak, aby člověk, i když dělá nakonec, jo, že, tak u toho Šalamouna on dělal úžasný díla tam, se, jako, že, tak si stavil stavby, jako, bylo to jedno z nejslavnějších království, jako minimálně toho starověku. A nakonec stejně skončil v té marnosti to je pro mě taky obrovská výzva. Vlastně... Jo, že, že, si, že si neříkat, hele, já už to vím, já už jsem na to přišel, jo, protože to si asi možná myslel šalamu. <laughs> no, ale vlastně je to, je to... Ale zase mě to spíš jako něčem jako baví, nebo jako připadne mi zajímavý, že, že i tohleto člověk potřebuje dobře promýšlet, nastavovat a že jo, mě i vohuje, že se to vlastně mění, že, že jako to není furt stejný. Protože já vždycky si něco najdu a říkám, jo, a teď mi to bude fungovat, no jenže, jak jsem říkal, ono mi to počase nefunguje, takže to zase musím změnit. Jen, jen, mi chvíli trvá, než mi dojde, že mi to nefunguje. To jako musím říct, že mi taky trvá. jo, já myslím, jako, že jsme to probrali docela uh, obšírně, ten odpočinek dneska. Myslím si, že tam bylo jako spoustu zajímavých pointů, který můžeme v budoucnu buď v nějakých. Uh, monologových epizodách, nebo je takhle v rozhovorech ještě probrat. Asi určitě posluchači, jestli vás zaujal tam nějaký specifický téma, tak nám můžete napsat na e-mail, je to v popisku této epizody a my ho určitě rádi rozpracujeme. Pokud vás ten, ten podcast baví, tak budeme moc rádi, když nás budete odebírat, když nás doporučí třeba i svým přátelům blízkým, a můžete nás i finančně podpořit tím, že si koupíte nějaký členství na patronu. Budeme vám vděční a budeme se těšit příště. Díky, Pavle, za dnešní rozhovor s tebou. No já taky děkuju a řekl bych, že takový takeaway možná může být, že když vám někdo řekne, odpočívej, tak to vlastně nestačí, člověk si musí říct ještě jak mám odpočívat, pokud to má přinést jako dobrý ovoce.